Zvířátka pokaždé jinak je název výstavy, kterou 2. listopadový víkend nachystali seniorky z Josefova. Kulturní dům v Josefově se spoustou různých plyšáků, hraček a dalších zajímavých věcí s tématem zvířátek se stal rájem pro děti. Na zahájení výstavy byly dokonce k vidění i živé exponáty. Tentokrát jsme se sešli zase u nás znovu v Josefově v sáli kulturního domu a nachystali jsme výstavu pod jménem Zvířátka všeho druhu. Pořadatelem jsme ženy, seniorky, a pořádali jsme to, tak jsme se domluvili loni, že bychom mohli udělat také něco pro děti a tak jako pro zasmátí. Co vás vedlo k tomu udělat tady toto téma? No, protože my jsme měli už vyčerpaný repertoár, se dá říct, protože už jsme měli vlastně Vánoce, měli jsme panenky, potom jsme měli sklo, porcelán, keramika. Loni jsme měli mít kuchyně našich babiček, což se neuskutečnilo, ale už loni už jsme si řekli, že letos uděláme teda ty hračky, zvířátka všeho druhu. No a takže tu výstavu, ty kuchyně našich babiček budeme mít příští rok. A na další rok, ještě další rok, jsme se domluvili, že bychom udělali Lego s traktorama. Ať mají, protože Lego to je hodně, že tady mají hodně těch dětí, takže zkusíme a uvidíme. Na výstavě byla k vidění i drátkovaná zvířátka a také dokonce zvířata vyřezaná ze dřeva, která budila dojem, že jsou opravdová. Co vás ale drží v takovém nadšení, že máte chuť prostě do pořádání výstav? Jak se udržuje takové nadšení? Protože toho máme doma haldy, takže trošičku to jako vyvětrat, že trošičku oprat, co se dá ještě jako z nějakých těch plyšáků. No, mysleli jsme si, že teda to neobsadíme, protože začátky byly kruté, tak jak pokaždé tady. Ale potom večer, ještě jsem něco poobjížděla tady jako místní, co jsem tak viděla, co vždycky mývají před domem, jako nachystané, tak jsem tady jako byla za nima, je, my nic nemáme, já žádné, jenom pohledajte, za hodinu dojedu. Za hodinu jsem to objela znovu a už jsem toho dovézla. Haldy, takže dobrý. Do výstavy se nakonec zapojilo okolo 30 vystavovatelů místních i z blízkého okolí. Vzhledem k tomu, že výstava byla určená zejména dětem, tak i děti se zapojily jako vystavovatelé a na 3 dny obětovali své nejoblíbenější věci. Jeníku, ty jsi tady jedním z vystavovatelů a co jsi dneska přinesl? Slona, jezevce a sovu a polštářek můj. A víš, že ty exponáty tady musí zůstat až do neděle? Jo. A jak to vydržíš bez toho svého polštářku? Já mám totiž doma ještě jeden. Vstupné bylo dobrovolné a seniorky ji opět smysluplně využijí. Tak výtěžek bude použit na to, že budeme mít za týden vlastně seniori posezení, tak je to větší, takže tam kupuju tombolu, takže už mám tombolu jako poměrně také trošku nachystanou, protože jsme měli ještě nějaké peníze a protože jsme měli dost peněz z minulých výstav, takže jsme něco darovali barunce Formanové. Ukázat, co všechno kdo umí vyrobit, jaké schované poklady existují a jsou třeba odloženy na půdě a hlavně také se setkat spolu občany, tak o tom všem také výstavy jsou. Co by si seniorky moc přáli? Tak určitě, aby se to všem líbilo, že? Protože to je jako vlastně jako náš cíl, aby byli spokojení a aby se vždycky na tu další výstavu zase všichni těšili.